Bitvy druhé světové války, běsnění v Pacifiku. Japonsko útočí. Poslední dny míru. Je první prosincový týden roku 1941 a v Americe začíná advent. Spojené státy americké žijí stále v míru a téměř nikdo nemá potuchy, že se na obzoru začínají stahovat válečná mračna. Ale tohoto prvního prosincového týdne nebyl snad nikdo, kdo by si dokázal představit, jak je válka blízko. Zatímco si Američané v Americe užívali předvánoční čas, námořníci jejich tichomořské flotily se pomalu připravovali na válku. V prvních prosincových dnech probíhaly manévry, při kterých se cvičilo ve střelbě z kanónů, vedení leteckých útoků a dolaďování všech detailů. Postupem času jsme měli víc a víc výcvikových hodin. Každý týden jsme vypluli na moře a cvičili jsme střelbu, a to daleko častěji než kdykoliv předtím. Nevzpomínám si, že bychom měli nějaký protiletecký výcvik. Jen jsme nacvičovali střelbu na velmi vzdálené cíle. Mužům v jednotce se to tenkrát moc nelíbilo. Později, když se ohlédli zpátky, mohli smutně konstatovat, že přes všechna tato cvičení nebyla flotila na válečný konflikt připravena. Mysleli jsme si, že víme, jak ve válce bojovat. Ale nebyla to pravda. Vůbec jsme neměli potuchy, co to vlastně znamená. Vypluli jsme na začátku prosince jen pár dní před útokem na Pearl Harbor na velké námořní cvičení. A jednou jsme museli zůstat v bitevních pozicích do 11 hodin večer. Šíleně jsme nadávali, protože nám v kině utekl film. To vám může asi trochu přiblížit, v jakém jsme byli rozpoloženi. Věděli jsme, že se něco děje, ale neměli jsme ani zdání, co vážného nás čeká. Pravda je, že jsme nevěděli, co máme ve válce dělat. První rok konfliktu se naše námořnictvo jen učilo. Učilo od Japonců. V pátek 5. prosince se tichomořská flotila vrátila zpět do přístavu a námořníci se chystali k odpočinku. Poprvé po mnoha měsících celá linie bitevních lodí na oba víkendové dny zakotvila v přístavu. Bary v Honolulu byly plné námořníků a párty následovala jedna za druhou. Výcvik měl pokračovat až opět v pondělí. Po celé ty dva týdny, co jsme měli ty manévry, jsme se cvičili ve střelbě a podobně. Tenkrát ten pátek jsme připluli poměrně pozdě, okolo 4. nebo 5. Normálně jsme kotvili tam, odkud jsme vyplouvali. Avšak v ten den, kromě nás, nikdo nevyplul. Všechny lodě byly na svých místech a tak jsme ji museli ukotvit, kde bylo volné místo. Bylo to dost divné. Všechny lodě byly pohromadě, jako kdyby to byl záměr. Je 6. prosinec, poslední den míru v Tichomoří. Námořníci s vojáky jsou rozlití po všech možných barech, které byly okolo základen na ostrově Oahu. Vychutnávají si svoje opušťáky. Harry Fitch, servisní důstojník, který sloužil na Arizoně, se toho večera vydal na břeh, aby koupil nějaké vánoční dárky. V sobotu po provedené inspekci jsem šel na břeh, abych našel nějaký vhodný dárek pro svou matku. Vešel jsem do největšího obchodního domu v Honolulu.
Rozhlížel jsem se, co bych asi tak mohl koupit. Napadlo mě, že by se jí hodila sada talířů. Tak jsem jí koupil talíře. Ta dívka, co mi s tím pomáhala, byla moc hezká a příjemná. A v Honolulu moc dívek nebylo. Neměl jsem rande víc jak půl roku. Tak jsem jí pozval na schůzku. Ona mi řekla, že ten večer už jedno má, ale že se mi pokusí najít kamarádku. A to se jí povedlo. Takže ten večer jsem měl rande. Everett Reid, který sloužil na Arizoně, šel na břeh se svou ženou Barbarou, aby spolu v místním baru oslavili jeho 24. narozeniny. Oslavil jsem své narozeniny 6. Měl jsem zrovna službu, ale nakonec jsem dostal opušťák a šel jsem na břeh. Barbara byla v tu dobu na Havaji. Tenkrát v noci jsme vyšli společně s kamarády z lodi a jejich manželkami na břeh. Nakonec jsme zůstali v baru Waikiki. Pil jsem singapurského lomcováka. A když jsem se ptal svých přátel, co říkají drinkům, každý mi odsouhlasil, že ještě něco takového nepili. Bylo tam plno alkoholu. Ty japonští barmani věděli, co se chystá. Po západu slunce se zábava na Oahu dostala do plného proudu. Bary se naplnily námořníky, vojáky a piloty. V nočních klubech tancovaly tanečnice a hlasitá hudba se rozeznívala do tropické noci. Tak jsme si vyšli na rande. A byla mi představena Dolly Gibsonová. Přívětivá holka, krev a mlíko. Dobře jsme si rozuměli. Hodně jsme tancovali. Bylo to opravdu moc prýma. A najednou jsem si uvědomil, že mi odplul poslední člun, kterým bych se vrátil na loď. Ale vlastně to ani moc nevadilo. Protože jsem měl opušťák do 8 ráno, kdy jsme měli nástup. Nakonec jsem se na nástup dostavil. Ale noc jsme strávili v motýlku na Waikiki Beach. Ale ne všichni se tu noc bavili. Na bitevní lodi Arizona zůstalo mnoho námořníků, kteří prožili noc v klidu. Jediným, komu bylo dovoleno zůstat přes noc na břehu, byli ti, co tu měli manželky. Jinak všichni ostatní museli být zpět na palubě lodi do 1 hodiny. Tak to platilo. Scott Lamb, 22-letý člen posádky hydroplánu Catalina, právě dorazil po dlouhé cestě z Kalifornie. Dostali jsme se do Pearl Harboru, myslím, v pátek v noci. Zakotvili jsme mimo místo, kde kotvila Arizona. Pamatuji si na to přivítání. Vzali nás na břeh a k ubikacím jsme šli cestou, kde kotvili všechny bitevní lodě. Pro nás to byl neuvěřitelný zážitek. Nikdy jsem nic tak velkého neviděl. Když jsme se ohlásili v kasárnách, přidělil nám strážný důstojník skřínky a kavalce. Zeptal jsem se ho, jaká je možnost, že se sem Japonci dostanou. Odpověděl, podívej se ven, ty se sem neodváží. Pak odešel a já jsem si pomyslel, má pravdu. V době, kdy si muži tichomořské flotily užívali poslední mírovou noc, dostávali se japonské ponorky do bojové pozice na jižním pobřeží ostrova Oahu, odkud vypustili mini ponorky. Ze severu, po náročné plavbě v severním Pacifiku, kde pršelo celé 2 týdny, se japonské letadlové lodě přibližovaly do útočné pozice vzdálené 180 mil od Oahu. だから北太平洋っていうのは大体普段は
V zimě je severní Tichý oceán velmi drsný. Plavili jsme se touto trasou, abychom zachovali utajení. Pro obchodní loďstvo je velmi nebezpečné zde v tomto období plout. A tak jsme tam nikoho nepotkali. Začaly se dolaďovat poslední detaily. Letadla se připravila na palubu. Piloti dostali rozkaz a někteří muži se začali modlit za konečné vítězství. Všichni už věděli, že za horizontem čekají Američané, kteří nevědí, že tráví poslední minuty míru. Jedenáct minut teroru. Při východu slunce letci císařského námořnictva začali svou akci. Jedno letadlo za druhým z první útočné vlny hřmělo palubami letadlových lodí Kaga, Akagi, Hiryu, Soryu, Shokaku a Zuikaku. Tady na Akagi řídí stíhačku Zero pilot Misao Tadaguchi a tu další pilot Sakamura. Ještě byla tma, ale na východě byly vidět první záblesky slunce. Jak jsme kroužili nad lodí, viděli jsme, jak vzlétají plně naložené bombardéry typu Kate. Pak střemhlavé bombardéry s těžkými 60-kilogramovými pumami. Nakonec Kate s 800-kilogramovými torpédy. To všechno utvořilo formaci mířící ke svému cíli. Stále si vybavuji to vzrušení, co ve mě zavládlo. 43 stíhaček Zero, 51 bombardérů Val, 40 bombardérů Kate vyzbrojených torpédy a 49 vyzbrojených 16-palcovými granáty mířilo na plánovaný cíl. 185 letadel reprezentovalo největší leteckou sílu námořního letectva, která do té doby byla kdy nasazena. A teď směřují na jih, na své setkání s osudem. Jak postupovala útočná skupina na jih, dostala se do záběru armádního radaru na ostrově Oahu. Jeho obsluha okamžitě informovala velení. Centrále protivzdušné obrany, kde se zpráva právě dostala do rukou Kermita Tylera. Ten ohodnotil zprávu jako kontakt s letadly B-17 přiletajícími ze států. Takže nic neudělal. Vlastně myslím, že odešel na snídani. No, oni se opravdu čekali B-17, které měly přiletět ve stejnou dobu, kdy právě začal japonský útok. Muži na palubách bitevních lodí prováděli svou pravidelnou práci. Na bitevní lodi Nevada již od brzkého rána toho dne sloužil Roland Eberhard jako obsluha strojovny. Naše služba zahrnovala kontrolu lodě a měl jsem tuto službu právě každé ráno 4 dny v řadě. Služba zahrnovala obsluhu kotle, který, když se kotvilo v přístavu, dodával páru přídavnému systému. Právě mě povýšili, takže tyto úkony byly součástí mé hodnosti. Toho rána jsme měli drobný problém, protože se dostala voda do palivové nafty a to by při zažehnutí udělalo dost velkou rotiku. Tak jsem zavolal do strojovny důstojníka odpovědného za prohlídku. Ten nám řekl, abychom zůstali na místě. Snažili jsme se vypumpovat z té nádrže co nejvíc nafty. Měli jsme zaženout kotel číslo 3. Celá naše obsluha měla být hotová do 8 hodin. V 7:30 přišli nějaký lidi a jeden z nich nám řekl, že si to berou na starost a že se i o kotel postarají. Nevada byla jediná loď ze všech bitevních lodí ukotvených v přístavu, co měla alespoň 2 kotle v provozu. O kus dál se na lodi West Virginia její posádka připravovala na pravidelný rituál vyvěšení vlajky. Richard Frisk, trubač námořní pěchoty, vzpomíná. Postavil jsem se na horní palubu, kde bylo moje místo. Zatroubil jsem první část našeho rituálu. A najednou se všichni rozhlížíme, jak k nám přilétají všechna ta letadla.
Přilétalo to k nám od severu skrz vrcholky pohoří Wainai. Podle mě byly přibližně ve výšce okolo pár tisíc stop. Ale z dálky můj kamarád řekl, sakra, dneska máme cvičení. A já na něj to ne, po prohlídce mám opušťák a jdu na břeh. A on, nikam nejdeš, budeme mít cvičení. Frisk zahlédl letadla z torpédy, která mířila k bitevním lodím. Tyto nálože, které nesly bombardéry Kate, měly být použity proti obrovským americkým letadlovým lodím. Avšak ty byly ještě toho rána stále na manévrech a proto byli Japonci donuceni změnit své cíle. Původní japonský plán počítal s tím, že kvůli nejlepšímu momentu překvapení první půjdou bombardéry z torpédy, následované výškovými a posléze střemhlavými bombardéry. Ale díky řadě zmatených signálů zaútočila japonská letadla téměř současně. Zřejmě nejdříve zasáhly Vali, které schodily své bomby na americké letiště na Fordově ostrově, kde zaútočila i Zera. Radista Robert Kinsler, který právě vykonával službu v Schofieldových armádních prostorách, si na tyto první výstřely války v Tichomoří velice dobře vzpomíná. V 7.55 se ozvala děsivá detonace. To všechny probudilo. Vyběhli jsme ven a mysleli jsme si, že ta exploze vznikla v prostorách skladiště, kde byly plynové hořáky a podobné věci, ale žádnou paniku kolem těch prostor jsme neviděli. Ale najednou nad ubikacemi prvního batalionu letělo téměř kolmo letadlo. Letadlo mělo příšerné zelené maskování a na trupu velký rudý kruh. Seděl v tom pilot a střelec a mělo pevný podvozek. My jsme žádné takové neměli. Tak to muselo být podle nás letadlo buď námořnictva nebo námořní pěchoty, ale určitě to nebylo armádní letadlo. Když útok začal, Wayne Verley byl v Schofieldových kasárnách a přilehlém cvičišti také. Právě jsem snídal, když jsem slyšel, jak bombardují letiště Wheeler Field, které je vedle cvičiště. Vyšel jsem z ubikací ven a díval se na ně minutu nebo dvě. Nebylo jich mnoho. Možná tak 2, 3, 4 japonská zera se proháněla po obloze. Občas i vystřelila do obvodu čtverce. Je to divné, ale ani jsme nebyli nijak vyplašení. Prostě jsem šel zpátky a dojedl snídani. Loď jsem opustil velmi rychle. Šel jsem na mši a musel jsem tak projít podél kotviště ponorek. Ani jsem neušel polovinu cesty, když jsem viděl prolétnout ta letadla a uslyšel detonaci. Popravdě, když jsem se na ně podíval a viděl tu červenou kouli na jejich trupu, vůbec jsem neměl ponětí, čí by ta letadla mohla být. Na Fordově ostrově většina mužů ještě spala. Uslyšel jsem pěkný randál, znělo to jako detonace. Pomyslel jsem si, že se možná zřítilo letadlo na startovací plochu. Tak jsem se podíval z okna, ale nic na runway nebylo. Mohl jsem dohlednout od jednoho konce ostrova na druhý. Vedle mě ležel chlápek Jones z Texasu. Byli jsme tak trochu kamarádi. Překvapil jsem ho a povídám, jdeš na snídani? Ale on na to, že ještě spí, nech mě spát, říkal. Tak jsem se šel umýt a obléct a šel jsem po schodech dolů. Když jsem došel do prvního patra, najednou vidím Jonese v podlikačkách, v ruce oblečení a s vyděšeným výrazem mi říká, pane bože, kulka teď proletěla přepážkou a málem mě trefila do hlavy. Pokojně jsme spali toho rána až do 7.55. A pak jsme slyšeli detonace a střelbu z kulometů. No nejdřív si každý pomyslel, že jsou to nějaké manévry, zase nějaké cvičení. Ale když jsme se podívali na Luke Field, což je runway na Fordově ostrově, viděli jsme všechna ta letadla, jak se přibližovala a začala bombardovat. Když se přiblížila, rozeznali jsme na křídlech japonské znaky. Tak a to jsme poznali, že se nejedná o cvičení. Hned po explozích prvních bomb na Pearl Harboru přišli na řadu bombardéry z torpédy.
Letěli jsme velmi nízko nad letištěm Hickenfield a od něj vede taková úžina. To bylo místo, kudy jsme vletěli do přístavu. Všechny bitevní lodě byly elegantně seřazené. Útočná skupina z lodi Akagi právě dokončila útok a pak jsme my vypustili torpéda. Bylo poměrně brzy, asi tak 7:55, a já byl na horní palubě bitevní lodi Utah. Najednou jsme zpozorovali letadla. Ty si to mířili přesně na nás. A Tori si postěžoval, bože, to nám nedají ani v neděli pokoj. Já jsem mu odpověděl, že ta letadla vypadají dost divně. A on, jo, podívej, to jsou Japonci. Mají na křídlech krvavý kruh vycházejícího slunce. A pak se to letadlo spustilo ještě níž a zasáhlo nás torpédem. Robert Rose byl toho rána v podpalubí bitevní lodi Nevada. Právě jsem dojedl snídaní a byl jsem připravený jít na břeh. Čekal jsem na člun, který byl mimo naše kotviště. Jak jsem tak čekal, právě bylo za 8:05. Slyšel jsem hudbu, přitom když mariňáci vyvěšují vlajku. Tak jsem řekl bezva, ještě 5 minut a můžu se nalodit na člun. Ale během vyvěšování vlajky jsem zaslechl palbu z kulometů. Páni, co to bylo? Bylo to tak neobvyklé. Tak jsem začal lézt nahoru po žebříku. Chtěl jsem vědět, co se to děje. Ale cestou nahoru jsem potkal kapelu, která sestupovala dolů. Prý, že jsou to Japončíci. O tak úspěšném útoku se jistě Japoncům nezdálo ani v těch nejdivočejších snech. Ozbrojené síly Spojených států byly dokonale překvapeny. A v příštích několika minutách zahynou tisíce mužů, když torpéda a bomby přemění jejich lodě v hořící hrobky. Kotviště bitevních lodí. Bylo něco před 8:00, přesně 7:55, když jsem přiletěl a vypustil torpédo na West Virginii. Právě styčovali vlajku. To mi potvrdil i trubač, který je stále naživu a žije v Honolulu. Jmenuje se Richard Fisk. Bylo jich 5. 2 letěli napřed a vypadalo to, že si to míří na Oklahomu a 3 na West Virginii. Pak vypustili torpéda a ta vybuchla. Když je vypouštěli, byli tak 25 stop vysoko. A pak jsme viděli, jak k lodi míří taková malá vlna. A Stanley, podívej, sleduj, jak nás zasáhnou. Bude to pěkná rána. To byla první chyba, co jsme toho rána udělali, když ta torpéda explodovala. Odfouklo nás to na druhý bok lodě. A to bylo skoro 118 stop. Byli jsme celí od nafty a nevěděli jsme, co si máme vůbec myslet. A Stanley řekl, ty lumpové používají ostré náboje, to přeci nemůžou. A jak začali zase stoupat, pozorně jsme se na ně podívali. Jak přelétali nad lodí, viděli jsme 2 červené kruhy. Ale stejně jsme neměli ani potuchy, že jsou to Japonci. Tak jako mnoho ostatních si vojín Frisk neuvědomil, že útočí japonská letadla. A to přesto, že letadla přelétala i několikrát za sebou. Bylo to proto, že byl útok proveden tak náhle. Náš první seržant Willoughby přišel na palubu a křičel, mrskněte svý zadky do bojové pozice, útočí na nás Japonci. Jo, přesně to takhle řekl. Tak jsme se rozhlédli a pořád jsme se z toho nemohli vzpamatovat, protože to bylo tak rychle. Pomyslel jsem si, jo, moje bitevní postavení. A tak jsem si to namířil k můstku. A pak přilétlo dalších 5 letadel. Přilétala ve skupinkách po 5. 3 na Oklahomu a 2 další na West Virginii. Po prvních zásazích torpéd se námořníci West Virginie a Oklahomy vzpamatovali z překvapení a opětovali palbu. Na palubě Arizony vyhlásili poplach a muži rychle zaujali palebné postavení. Don Stratton vzpomíná.
Okamžitě jsem zaujal bojové postavení. Zahájili jsme palbu proti výškovým bombardérům. Viděli jsme, jak naše střely končí naprosto mimo cíl, protože rozbušky nebyly pořádně nastavené. Stejně bylo jedno, jestli jsme je mohli zasáhnout nebo ne, byli prostě mimo dostřel. Na palubě Tennessee zaujal bojové postavení i Wade Hawkins. Začali pálit ze svých kulometů kolmo na nás. Kulky mi lítaly doslova nad hlavou. Z nějakého důvodu jsem se smál, ani nevím proč. Asi, že mě nezasáhli. Pak mi někdo řekl, ať jdu dovnitř. A tam jsem dostal rozkaz, ať jdu na palubu ke své zbrani. Byl jsem velitelem 5¼-palcové protiletadlové baterie. Začali jsme pálit jako všichni ostatní. Stříleli jsme po všem, co létalo. Prý jsme sestřelili 4 letadla, ale kdo ví, tam stříleli všichni. Byli jsme vystrašení k smrti. Jak pokračoval útok na kotviště bitevních lodí, poručík Soyoshi Nagai, velitel torpédové eskadry z lodi Soryu, se snažil zaútočit na bitevní loď Pennsylvania, která byla v tu dobu v suchém doku. Ale když zahlédl, že vrata doku jsou zavřená, rychle potřeboval najít cíl, který by vypadal jako velká bitevní loď. Tím velkým soustem se stal křižník Helena s minonoskou Oglalou, která stála opodál. Torpédo podplavalo Oglalu a těžce poškodilo Helenu. Tlaková vlna roztrhla Oglale trup a rozbila její příčky. Tady vidíte poslední chvíle této lodi zachycené posádkou lodi Argon. Pomalu se naklání k doku podél své kotvící strany. Kolem 10:00 se už celá převrátila. V době, kdy se Oglala pomalu potápěla, útok na kotviště bitevních lodí pokračoval. Další vlna bombardérů Kate se přehnala od oceánu, aby svrhla svá smrtonosná torpéda. Richard Fisk vzpomíná. Byl jsem na můstku, bylo po 8:00, asi tak 8:05. Když svrhly svá torpéda, musela letadla prudce stoupat, aby se nesrazila s nástavbou lodě. Útočila z pozice 25 stop nad hladinou. Od hladiny k vrcholku nástavby to je tak jako 16-patrový dům. Takže měli co dělat, aby rychle vzlétli nad loď. Stál jsem tehdy na můstku a, jak jsem říkal, bylo něco po 8:00. Když útočili, měli piloti otevřené své kokpity, aby mohli v případě srážky rychle opustit stroj. A jak jsem se díval, kam torpédo pluje, najednou jsem se pilotovi díval přímo do očí. Pamatuji si ho. Zdálo se mi o něm celých 50 let. Téměř každý měsíc vidím ten stejný obličej, stejná tvář, co schazuje torpédo. Richard Fisk nebyl jediný. Japonci létali tak nízko, že mnoho Američanů si pamatovalo z toho rána obličeje nepřátel. Wayne Verley se nacházel v Schofieldově vojenském prostoru. Ozvala se další detonace. Tak jsem se zvedl a vyšel ven. Pak si vedle mě někdo stoupnul, nevím, jestli to byl voják nebo námořník, a povídá, to jsou docela hodně realistické manévry, co probíhají na Villerově letišti. Tak jsem mu na to odpověděl, že to útočí opravdoví Japonci. Nemohl jsem se od té scény odtrhnout. A najednou přiletělo jedno zero a zamířilo na mě. Přiletěl si to ke mně tak blízko, že to vypadalo, že bude přistávat. Nikdy nezapomenu jeho tvář. Slunce mu svítilo do obličeje. Začal po mně střílet z kulometu, ale kulky dopadaly 8 stop vedle mě. Zašklebil se? Tak velký úsměv jsem ještě neviděl. Pamatuji se, že měl zlatý zub vepředu nahoře. Po těch letech jsem ale zapomněl, jestli ten vpravo nebo vlevo. Scott Lamb pomáhal na Fordově ostrově odtlačit letadlo do bezpečí.
Chytil jsem ho za podlahu a snažil se ho tlačit, ale letadlo se ani nepohnulo. Tak jsem ho chytil výš a stejně nic. A jak jsem tak obcházel letadlo, viděl jsem kluky, jak běží do hangáru, který byl vzdálen tak 100 jardů. Podíval jsem se na oblohu a tam přiletala letadla. Tak v letadlech jsem opravdu nechtěl být. Tak jsem raději běžel pryč od hangáru. Viděl jsem střelce v kokpitu. Viděl jsem mu do tváře, měl helmu a seděl trochu výš než pilot a v ruce držel kulomet. Jak mě míjel, vystřelil po mně dávku. Kulky dopadaly vedle mě a pak jsem se ukryl za zeď. A letadlo se otočilo. Bylo to jen pár sekund a byl pryč. Zvedl jsem ty projektily. Pamatuj si, jak byly horké. Tak jsem si je schoval do kapsy košile. Pak se otevřela vrata hangáru a všichni se ptali, jestli mě něco nezasáhlo, jestli jsem celý. Řekl jsem jim, ne, ale bylo to ofous. A najednou jakoby se krve ve mě nedořezal. Začal jsem se třást. Tak jsem se pověsil na vrata. A pomyslel si, páni, to bylo jen tak tak. Kousek od stanoviště Scotta Lamba na konci kotviště bitevních lodí stála Kalifornie, která lákala bombardéry Kate i jejich torpéda. Rovnou na ní nalétali, vypustili svá torpéda a brzy poté se stala i Nevada terčem Japonců. Právě v tu dobu jsme byli uprostřed lodi na servisním můstku. A já řekl veliteli, musím se dostat do člunu, mám už tam být. A on odpověděl, žádný strach, takovéhle věci netrvají dlouho, to určitě stihneš. A v tu chvíli jsme dostali zásah torpédem na přídi. Muži v Pearl Harboru byli otřeseni, ale snažili se opětovat boj, i když věděli, že jejich odveta nic moc nezmůže. Japonci v rozmezí několika málo minut zasadili americké vojenské síle v Pacifiku tvrdou ránu, ale to horší mělo ještě přijít. Peklo v přístavu. Tak, jak pokračoval tenhle divoký útok, začali zoufalí vojáci a námořníci bránit sebe a své lodě. Do protiletadlové střelby se pustila snad všechna děla, která byla k dispozici. Jak ta japonská letadla přilétala, jedno z nich dostalo přímý zásah. Osádka věděla, že hoří. Jeho pilot strhnul knipl snad až někam do svého žaludku a začal se zvedat do levotočivé zatáčky. Málem se srazil s přístavním jeřábem. Jeho střelec viděl, jak je to s letadlem špatné, nechtěl uhořet zaživa. Tak skočil. Skočil bez padáku. Jedno z dalších letadel přilétalo a chtělo vypustit torpédu. A právě v ten okamžik, kdy mělo být spuštěno na vodu, zasáhl torpédo protiletecký šrapnel a to explodovalo. Toto letadlo se zřítilo do kanálu poblíž kotviště ponorek. Další přiletnuvší letadlo se pokusilo vypustit torpédo. A úspěšně. Vyplnil volný prostor mezi ostrůvkem a torpédo vplulo do hlavního kanálu přesně kolmo na Nevadu. Ale střelci z této bitevní lodě spolu s bateriemi na torpédoborci Chu nadělali z toho letadla fašírku. Jak zesilovala americká obranná palba, tak i v řadách japonských eskadron docházelo ke ztrátám. Je 8:10 a během necelých 10 minut se Japoncům podařilo ochromit více než polovinu bitevních lodí. Oklahomu zasáhlo několik torpéd tak, že jí to roztrhlo boční pancíř a loď se přetočila dnem vzhůru. West Virginia byla také velmi poškozená, ale díky ducha přítomnosti jejich námořníků se podařilo udržet loď v rovné poloze a díky tomu dosedla na bahnité dno. Stovky mužů se v podpalubí těchto potápějících se lodí dostalo do pasti. Pro většinu z nich se jejich lodě staly hrobkami. George Catchell byl můj nejlepší přítel a v to ráno sloužil jako stráž vězení. Když explodovala ta první 3 torpéda, zkroutily se dveře od vězeňské cely. George měl klíče, tak se je pokusil otevřít a dostat tak ty 2 námořníky ven. Tím tlakem, podle mého názoru, se ty dveře zkroutily.
Pak se mě seržant Willoughby zeptal, kde je George. Řekl jsem mu, že hlídá vězně. A on, pane bože, právě jdu ze třetího podpalubí a už se to tam začíná plnit vodou. Pak šel těm třem pomoct. Zakřičel na George, aby toho nechal a šel rychle pryč. A voda stoupala velmi rychle. Tak se honem chopili požárních seker a pokoušeli se ty dveře otevřít. Snažili se do té doby, dokud jim voda byla po prsa. George nebyl nějaký obr, měřil 5 stop a 3 palce. Takže musel v té vodě stát na špičkách. A nakonec seržant Willoughby řekl, to neotevřeme, musíme odejít. George ho uprosil, aby to zkusili ještě jednou. Pokusili se dokonce ty dveře vypáčit těmi sekerami, které jsou po celé lodi. Ale i přesto ty dveře nedokázali otevřít. Až nakonec voda sahala Georgeovi po krk a seržant Willoughby řekl, rozkazuji ti, abys odešel, George, nic tím nezmůžeme. A jak plaval skrz poklop ven, jeden z těch námořníků začal křičet, pro boha, George, neopouštěj nás. Bitevní loď Kalifornie v tu dobu čekala inspekci, takže měla všechny lodní přepážky otevřené a po zásahu torpédy začala pomalu dosedat na dno přístavu. Katastrofa se zdála dokonána, ale na konci útoku první vlny přišel výbuch, který se zaryl do paměti všech těch, co byli toho rána svědky krve prolití v kotvišti bitevních lodí. Mohutné formace bombardérů Kate s pumami na palubě začaly nalétávat na kotviště bitevních lodí. O chvíli později začaly americké lodě kropit tucty bomb. Najednou obrovský výbuch a jeho tlaková vlna rozmetala na Arizoně vše, co jí stálo v cestě. Trosky a lidé odlétli stovky stop do vzduchu. Plameny zachvátily celou příď. Vypadalo to, jako kdyby loď zasáhla obrovská ohnivá koule. Padající bomba proletěla mezi předními dělostřeleckými věžemi a proletěla hluboko do podpalubí, kde se nacházel muniční sklad 14-palcových granátů. Následná exploze zdemolovala plášť Arizony a na přídi zabila téměř každého. Nikdo ani po těch dlouhých letech na tento výbuch nezapomněl. Narovnal jsem se právě v ten okamžik, co Arizona vybuchla. Tak to bylo pro mě to, co se nazývá začátek války. Když vybuchla Arizona, zatřáslo to s ostrovem jako zemětřesení. Já byl na druhé straně, kde jsem utíkal od poničených letadel. A ta exploze mě porazila. Letadla jsme vůbec nezahlédli, protože to byly výškové bombardéry. Jediné, co si pamatuji, bylo to, že celá příď lodi zmizela. Ale pak si nic nepamatuji, jen to, že nás to nabralo vzhůru, roztočilo a schodilo jako všechno ostatní. Když jsme se konečně nějak opět zorganizovali a rozhlédli kolem, viděli jsme, že vepředu nic není, jen černý dým. A pak se začala nástavba naklánět. Dostali jsme zásah. Cítili jsme, že to byla velká ráže. Celou lodí to otřáslo. Ale bylo to ještě před tím velkým výbuchem. A pak ta puma prošla až do útrop lodě a tam teprve explodovala. A pak se k nebi vznesla ohnivá koule do výšky 400 až 500 stop. Všechny to pohltilo. Museli jsme se plazit z mého postavení až do vody. Stál jsem na můstku 40 až 45 stop vysoko nad palubou a od čáry ponoru jsem byl asi tak 45, 50 až 60, možná 60 až 70 metrů vysoko. Klepali jsme se tam hrůzou. Bylo to tak. Rychle, jako když si sundáváte gumové rukavice. A pak jsme se ocitli ve vodě a dostali se pryč. Odborníci našeho památníku vypočítali, že taková exploze, která rozdrtila kov a roztrhala nástavbu, poškodila podpěry věží, musela být síly 1 kilotuny. To zapřičinilo potopení, což trvalo necelých 20 minut.
Kotviště bitevních lodí bylo šleháno hořící naftou, úlomky a umírajícími lidmi a bombardování pokračovalo. Spadlo to do dělové věže. Zásah dostalo prostřední dělo poblíž jeho ukotvení, kde plášť děla je součástí věže. Bylo to jen pár centimetrů od prostředku. To, co si spousta lidí neuvědomuje, je fakt, že 12 palců, které jsou mezi pláštěm levého a středního děla, by z nás udělalo Arizonu číslo 2. Protože muniční sklad s černým prachem byl rovnou pod námi a s tím bychom už nic nenadělali. Panoramatický pohled na kotviště ukazuje škody po první vlně útoku. Byl pořízen z lodi Argon, kotvící poblíž doků. Scenérie začíná lodí Kalifornie, která se začíná potápět. Kamera přechází pomalu doprava, kde vidíme flotilní tanker Neosho, který zásoboval Fordův ostrov palivem. Kamera pokračuje dál a vidíme tu Maryland vedle potápějící se Oklahomy. Za touto dvojicí je West Virginia, která se rychle potápí a tlačí Tennessee na břeh Fordova ostrova. Dým a oheň, který zachvátil Arizonu, je možné vidět v pozadí. Oklahoma byla převrácena. Arizona šíleně hořela, všude byla rozlitá nafta. Ta zatracená bomba zasáhla dělovou palubu. A kusy lidí byly rozmetány po celé lodi. Tak jsem si pomyslel zatraceně, tak tohle je skutečné. 40 minut po schození prvních bomb na Oahu se první japonská útočná vlna otočila a směřovala pryč. Nechala za sebou otřesenou a rozpadlou tichomořskou flotilu a tak nastartovala náhlou a nevyprovokovanou válku. Druhá vlna. Zatímco muži z Pearl Harboru a jejich spolubojovníci na lodích byli vystaveni zběsilému údělu, rozehřměla oblohu druhá útočná japonská vlna o síle 178 letadel, 78 střemhlavých bombardérů typu VAL, které krylo 36 stíhaček Zero, zaplnilo oblohu nad Pearl Harborem. Tato skupina zaútočila na zbývající lodě a 54 výškových bombardérů typu Kate zaútočilo na letiště Hickam Field na Fordově ostrově a na leteckou základnu námořnictva Kaneohe. To byly hlavní cíle výškových bombardérů druhé vlny. Dole na zemi v jedné z katalin seděl ve střílně Chuck Baggerly ve snaze opětovat střelbu proti nepříteli. Všiml jsem si, že jedno letadlo číslo 13 nemá vystrčené kulomety ven ze stroje. Tak jsem řekl chlapkovi, co stál vedle mě, aby mi pomohl připravit ty zbraně zprovoznit. Ale ten tam nechtěl jít a ani za nic. Ale brzy na to slyším, Baggerly, jdu s tebou. Tak jsme s tím druhým běželi k číslu 13. Přední kulomet byl v pořádku a za ten si sedl on. Já se snažil něco udělat s těmi kulomety vzadu. Měli půlpálcový kalibr. Připravil jsem ho do střelecké pozice, ale nepodařilo se mi zamířit kulomet k nebi. Tak jsem střílel na letadla, co létala okolo. Tentokrát čelili Japonci mohutné protiletadlové palbě. Američané rozhodně vraceli útok. Už při první útočné vlně proti válečným lodím začali po nás střílet. Hned jsem si uvědomil, o bože, začínají nám to vracet. Přejel mi z toho mraz po zádech. Bombardéry typu VAL ignorovali protiletadlovou střelbu a hlučně nalétávali na ještě nezasažené lodě, kde rozsévali zkázu. Několik z nich nalétlo na lehký křižník Honolulu. Najednou si to hnal japonský střemhlavý bombardér přímo na naši loď. Viděl jsem, jak vypustil pumu a díval jsem se na její dráhu dopadu. Dopadla mezi loď a molo a vybuchla hned vedle muničního skladu s pětipalcovými granáty.
Měl jsem jednoho muže ze své jednotky dole v tom skladu. Zavolal jsem mu palubním telefonem a on mi potvrdil, že to je jenom kouř a že je muniční sklad zaplavený. Díky Bohu, to znamenalo, že se nepotopíme. Naproti Fordově ostrovu stála v suchém doku bitevní loď Pensylvánie a torpédoborce Cassin a Dons, které dostávaly opakovaně velké množství zásahů. Pensylvánie stála v suchém doku a ty torpédoborce, co stály za ní, byly naprosto zničeny. Skupina valů nalétla na torpédoborec Shaw. V tu dobu se ozvala veliká exploze. Shaw nebyla velká loď, byl to torpédoborec. A vybuchl mu muniční sklad. Ta loď stála v docích přímo proti nám na druhém břehu kanálu. Při tomto útoku Američané už jen nepřihlíželi. Protiletadlová střela zasáhla jeden bombardér val a ten se vznítil. Při svém pádu zanechával na obloze nápadnou stopu, až se nakonec zřítil na záď hydroplánového nosiče Curtis, kde explodoval. Další valy a Katy byly sestřeleny americkou protileteckou obranou a ztroskotaly v přístavu. Celkem při této útočné vlně bylo sestřeleno 20 letadel. V průběhu druhé útočné vlny se bitevní loď Nevada pokusila vyplout na širý oceán. Snažili jsme se opustit kanál a v době, když už jsme byli naproti Fordově ostrovu, přiletěla druhá vlna. A je pochopitelné, že když Japonci viděli, že jedna z lodí se snaží odplout, tak se velká většina zaměřila právě na Nevadu a snažili se potopit ještě v kanálu. Když jsme se dostali do takzvaného místa Hospital Point, dostali jsme z pevniny rozkaz, že nesmíme kvůli nebezpečí potopení lodi opustit přístav. Bitevní loď Nevada se pokoušela opustit přístav. Snažili jsme se co nejrychleji dostat do kanálu. A protože byla neděle, na všech lodích vlály ty velké nedělní slavnostní vlajky. Stejné to bylo i na Nevadě. Vypadalo to, že snad každý hloubkový japonský bombardér, co byl okolo, se snažil Nevadu potopit. Ostatní lodě okolo pálily na ty letadla hlava nehlava. To byla stará, dobrá Nevada. To víte, jak taková bitevní loď vypadá. Páni, jsou obrovské. Jsou to velké plovoucí dělostřelecké baterie. A všechny kanony byly schopné střílet na oblohu a tak taky stříleli. Tak moc jsme chtěli, aby to ta naše loď dokázala. A víte, v tom šílenství vlála ta naše stará, veliká vlajka. Přesně si vybavíte Francise Scotta Key, jak při pohledu na bombardovaný Fort McHenry psal naši hymnu Hvězdnatý prapor. Netrvalo dlouho a Japonci dosáhli úspěchu. Nálož za náloží dopadala směrem na Nevadu. Voda po výbuchu bomb, které dopadaly vedle lodě, skrápěla paluby. Několik pum zasáhlo i svůj cíl. Potřeboval jsem projít dveřmi. Najednou se ozvala detonace přímo nade mnou. Tlaková vlna mě odfoukla skrz ty dveře, ale o nic jsem nezavadil. V jednu chvíli jsem byl uprostřed koridoru na druhé straně dveří. Tady můžete vidět, jak se Nevada pokouší dostat z přístavu. Jakmile loď dosáhla místa zvaného Hospital Point, bylo jasné, že dlouho plout nevydrží. Dostala zásah jedním torpédem a nejméně 5 pumami, které způsobily tak rozsáhlé škody, že se musela loď odtáhnout na mělčinu. Pluli jsme asi tak půl hodiny. Nakonec nás vlečné čluny odtáhly napříč kanálem do míst, kde bylo měkké, bahnité dno. Tady nás tedy usadili a my jsme pomalu dosedali na dno.
Jak útok pokračoval, zesílila i přístavní protiletadlová obrana. Některé z pětipalcových střel ve vzduchu nevybuchly a s pískotem se vracely k zemi, kde v Honolulu explodovaly. Georgi Goblovi vybuchla jedna ze střel těsně nad hlavou. Slyšeli jsme ty protiletadlové střely, jak nám přelétají nad hlavou a explodovaly v kopcích. Tak jsme viděli, co se stalo. Mnoho civilistů bylo zabito našima vlastníma střelama. Měl jsem přítelkyni, co žila poblíž Punchbowl. Zrovna byla v obýváku a ta bomba, nebo co to vlastně bylo, si to namířila rovnou do toho stejného pokoje. Pak prorazila podlahu do suterénu a tam zůstala. A má drahá byla v tom obýváku. Tak vidíte, jaké měli lidi štěstí. Zatímco lodě zůstávaly pod nepřátelským útokem, letiště byla opětovně ničena Zery a výškovými bombardéry Kates. Přeměnili letiště Hickem v peklo, kde žádné z letadel nebylo ušetřeno. Stejná situace byla i na letištích Wheeler a Bellows Fields, kde byla letadla armády Spojených států velmi přesně vedeným bombovým útokem rozmetána na kousky. Mezi první a druhou vlnou skoro všechna americká letadla na Oahu byla poškozena nebo zničena. Po útocích pouze 43 letadel z celkových 350 bylo schopných letu. Druhý útok skončil kolem 10. hodiny. Po odletu Japonců zůstalo 5 potopených bitevních lodí, 3 zdemolované torpédoborce, 3 bitevní lodi těžce poškozené a také 3 křižníky byly vyřazené z provozu. Při těchto útocích zahynulo 2403 lidí a dalších 1178 bylo zraněno. Záchranné a vyprošťovací práce začaly hned poté, co se Japonci ztratili za horizontem. Trvalo několik měsíců, než námořníci Tichomořské flotily vyprostili své přátele, kteří pak byli s poctami pohřbeni. Útok na Pearl Harbor otřásl národem jako ještě žádná jiná událost v dějinách Spojených států amerických. Plny vášní z nevyprovokovaného a zničujícího útoku se Spojené státy příští 4 roky budou snažit o patřičnou pomstu. Rozděleni v míru, ale sjednoceni válkou. Americký hněv byl rychlý a strašlivý. Nakonec povede k úplné porážce Japonska. Na českém znění spolupracovali Vladimír Čech, Bedřich Šetena, Dylan Saint-Germain, Jiří Charypar a Pavel Skalický. České znění vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře SRO v roce 2000. Jsem byl asi tak 45, 50 až 60, možná 60 až 70 metrů vysoko. Klepali jsme se tam hrůzou. Bylo to tak. Rychle, jako když si sundáváte gumové rukavice. A pak jsme se ocitli ve vodě a dostali se pryč. Odborníci našeho památníku vypočítali, že taková exploze, která rozdrtila kov a roztrhala nástavbu, poškodila podpěry věží, musela být síly 1 kilotuny. To zapřičinilo potopení, což trvalo necelých 20 minut. Kotviště bitevních lodí bylo šleháno hořící naftou, úlomky a umírajícími lidmi a bombardování pokračovalo. Spadlo to do dělové věže. Zásah dostalo prostřední dělo poblíž jeho ukotvení, kde plášť děla je součástí věže. Bylo to jen pár centimetrů od prostředku. To, co si spousta lidí neuvědomuje, je fakt, že 12 palců, které jsou mezi pláštěm levého a středního děla, by z nás udělalo Arizonu číslo 2. Protože muniční sklad s černým prachem byl rovnou pod námi a s tím bychom už nic nenadělali.
Panoramatický pohled na kotviště ukazuje škody po první vlně útoku. Byl pořízen z lodi Argon, kotvící poblíž doku. Scenérie začíná lodí Kalifornie, která se začíná potápět. Kamera přechází pomalu doprava, kde vidíme flotilní tanker Neosho, který zásoboval Fordův ostrov palivem. Kamera pokračuje dál a vidíme tu Maryland vedle potápějící se Oklahomy. Za touto dvojicí je West Virginia, která se rychle potápí a tlačí Tennessee na břeh Fordova ostrova. Dým a oheň, který zachvátil Arizonu, je možné vidět v pozadí. Oklahoma byla převrácena. Arizona šíleně hořela, všude byla rozlitá nafta. Ta zatracená bomba zasáhla dělovou palubu. A kusy lidí byly rozmetány po celé lodi. Tak jsem si pomyslel zatraceně, tak tohle je skutečné. 40 minut po schození prvních bomb na Oahu se první japonská útočná vlna otočila a směřovala pryč. Nechala za sebou otřesenou a rozpadlou tichomořskou flotilu a tak nastartovala náhlou a nevyprovokovanou válku. Začaly se dolaďovat poslední detaily. Letadla se připravila na palubu, piloti dostali rozkaz a někteří muži se začali modlit za konečné vítězství. Všichni už věděli, že za horizontem čekají Američané, kteří nevědí, že tráví poslední minuty míru. Jedenáct minut teroru. Při východu slunce letci císařského námořnictva začali svou akci. Jedno letadlo za druhým z první útočné vlny hřmělo palubami letadlových lodí Kaga, Akagi, Hiryu, Soryu, Shokaku a Zuikaku. Tady na Akagi řídí stíhačku Zero pilot Misao Tadaguchi a tu další pilot Sakamura. Ještě byla tma, ale na východě byly vidět první záblesky slunce. Jak jsme kroužili nad lodí, viděli jsme, jak vzlétají plně naložené bombardéry typu Kate. Pak střemhlavé bombardéry s těžkými 60-kilogramovými pumami. Nakonec Kate s 800-kilogramovými torpédy. To všechno utvořilo formaci mířící ke svému cíli. Stále si vybavuji to vzrušení, co ve mně zavládlo. 43 stíhaček Zero, 51 bombardérů VAL, 40 bombardérů Kate vyzbrojených torpédy a 49 vyzbrojených 16-palcovými granáty mířilo na plánovaný cíl. 185 letadel reprezentovalo největší leteckou sílu námořního letectva, která do té doby byla kdy nasazena. A teď směřují na jih, na své setkání s osudem. Jak postupovala útočná skupina na jih, dostala se do záběru armádního radaru na ostrově Oahu. Jeho obsluha okamžitě informovala velení. Centrále protivzdušné obrany, kde se zpráva právě dostala do rukou Kermita Tylera. Ten ohodnotil zprávu jako kontakt s letadly B-17 přiletajícími ze států. Takže nic neudělal. Vlastně myslím, že odešel na snídani. No, oni se opravdu čekali B-17, které měly přiletět ve stejnou dobu, kdy právě začal japonský útok. Muži na palubách bitevních lodí prováděli svou pravidelnou práci. Loď jsem opustil velmi rychle. Šel jsem na mši a musel jsem tak projít podél kotviště ponorek. Ani jsem neušel polovinu cesty, když jsem viděl prolétnout ta letadla a uslyšel detonaci. Popravdě, když jsem se na ně podíval a viděl tu červenou kouli na jejich trupu, vůbec jsem neměl ponětí, čí by ta letadla mohla být. Na Fordově ostrově většina mužů ještě spala.
Uslyšel jsem pěkný randál, znělo to jako detonace. Pomyslel jsem si, že se možná zřítilo letadlo na startovací plochu. Tak jsem se podíval z okna, ale nic na runway nebylo. Mohl jsem dohlednout od jednoho konce ostrova na druhý. Vedle mě ležel chlápek Jones z Texasu. Byli jsme tak trochu kamarádi. Překvapil jsem ho a povídám, jdeš na snídani? Ale on na to, že ještě spí, nech mě spát, říkal. Tak jsem se šel umýt a obléct a šel jsem po schodech dolů. Když jsem došel do prvního patra, najednou vidím Jonese v podlikačkách, v ruce oblečení a s vyděšeným výrazem mi říká, pane bože, kulka teď proletěla přepážkou a málem mě trefila do hlavy. Pokojně jsme spali toho rána až do 7:55. A pak jsme slyšeli detonace a střelbu z kulometů. No nejdřív si každý pomyslel, že jsou to nějaké manévry, zase nějaké cvičení. Ale když jsme se podívali na Luke Field, což je runway na Fordově ostrově, viděli jsme všechna ta letadla, jak se přibližovala a začala bombardovat. Když se přiblížila, rozeznali jsme na křídlech japonské znaky. Tak a to jsme poznali, že se nejedná o cvičení. Hned po explozích prvních bomb na Pearl Harboru přišli na řadu bombardéry s torpédy. Letěli jsme velmi nízko nad letištěm Hickenfield a od něj vede taková úžina. To bylo místo, kudy jsme vletěli do přístavu. Všechny bitevní lodě byly elegantně seřazené. Útočná skupina z lodi Akagi právě dokončila útok a pak jsme my vypustili torpéda. Bylo poměrně brzy, asi tak 7:55 a já byl na horní palubě bitevní lodi Utah. Najednou jsme zpozorovali letadla. Ty si to mířili přesně na nás. A Tony si postěžoval, bože, to nám nedají ani v neděli pokoj. Já jsem mu odpověděl, že ta letadla vypadají dost divně a on, jo, podívej, to jsou Japonci. Mají na křídlech krvavý kruh vycházejícího slunce. A pak se to letadlo spustilo ještě níž a zasáhlo nás torpédem. Robert Rose byl toho rána v podpalubí bitevní lodi. Když jsme se ohlásili v kasárnách, přidělil nám strážný důstojník skřínky a kavalce. Zeptal jsem se ho, jaká je možnost, že se sem Japonci dostanou. Odpověděl, podívej se ven, ty se sem neodváží. Pak odešel a já jsem si pomyslel, má pravdu. V době, kdy si muži Tichomořské flotily užívali poslední mírovou noc, dostávaly se japonské ponorky do bojové pozice na jižním pobřeží ostrova Oahu, odkud vypustili mini ponorky. Ze severu, po náročné plavbě v severním Pacifiku, kde pršelo celé dva týdny, se japonské letadlové lodě přibližovaly do útočné pozice vzdálené 180 mil od Oahu. V zimě je severní Tichý oceán velmi drsný. Plavili jsme se touto trasou, abychom zachovali utajení. Pro obchodní loďstvo je velmi nebezpečné zde v tomto období plout. A tak jsme tam nikoho nepotkali. Začaly se dolaďovat poslední detaily. Letadla se připravila na palubu. Piloti dostali rozkaz a někteří muži se začali modlit za konečné vítězství. Všichni už věděli, že za horizontem čekají Američané, kteří nevědí, že tráví poslední minuty míru. Jedenáct minut teroru. Při východu slunce letci císařského námořnictva začali svou akci. Jedno letadlo za druhým z první útočné vlny hřmělo palubami letadlových lodí Kaga, Akagi, Hiryu, Soryu, Shokaku a Zuikaku. Tady na Akagi řídí stíhačku Zero pilot Misao Tadaguchi a tu další pilot Sakamura.
Ještě byla tma, ale na východě byly vidět první záblesky slunce. Jak jsme kroužili nad lodí, viděli jsme, jak vzlétají plně naložené bombardéry typu Kate. Pak střemhlavé bombardéry s těžkými 60-kilogramovými pumami. Nakonec Kate s 800 potřeboval jsem projít dveřmi. Najednou se ozvala detonace přímo nade mnou. Tlaková vlna mě odfoukla skrz ty dveře, ale o nic jsem nezavadil. V jednu chvíli jsem byl uprostřed koridoru na druhé straně dveří. Tady můžete vidět, jak se Nevada pokouší dostat z přístavu. Jakmile loď dosáhla místa zvaného Hospital Point, bylo jasné, že dlouho plout nevydrží. Dostala zásah jedním torpédem a nejméně 5 pumami, které způsobily tak rozsáhlé škody, že se musela loď odtáhnout na mělčinu. Pluli jsme asi tak půl hodiny. Nakonec nás vlečné čluny odtáhly napříč kanálem do míst, kde bylo měkké, bahnité dno. Tady nás tedy usadili a my jsme pomalu dosedali na dno. Jak útok pokračoval, zesílila i přístavní protiletadlová obrana. Některé z 5-palcových střel ve vzduchu nevybuchly a s pískotem se vracely k zemi, kde v Honolulu explodovaly. Georgi Goblovi vybuchla jedna ze střel těsně nad hlavou. Slyšeli jsme ty protiletadlové střely, jak nám přelétají nad hlavou a explodovaly v kopcích. Tak jsme viděli, co se stalo. Mnoho civilistů bylo zabito našima vlastníma střelama. Měl jsem přítelkyni, co žila poblíž Punchbowl. Zrovna byla v obýváku a ta bomba, nebo co to vlastně bylo, si to namířila rovnou do toho stejného pokoje. Pak prorazila podlahu do suterénu a tam zůstala. A má drahá byla v tom obýváku. Tak vidíte, jaké měli lidi štěstí. Zatímco lodě zůstávaly pod nepřátelským útokem, letiště byla opětovně ničena zery a výškovými bombardéry Kate. Přeměnili letiště Hickam v peklo, kde žádné z letadel nebylo ušetřeno. Stejná situace byla i na letištích Wheeler a Bellows Fields, kde byla letadla armády Spojených států velmi přesně vedeným bombovým útokem rozmetána na kousky. Mezi první a druhou vlnou skoro všechna americká letadla na Oahu byla poškozena nebo zničena. Po útocích pouze 43 letadel z celkových 350 bylo schopných letu. Druhý útok skončil kolem 10. hodiny. Po odletu Japonců zůstalo 5 potopených bitevních lodí, 3... Ale z dálky můj kamarád řekl, sakra, dneska máme cvičení. A já na něj to ne. Po prohlídce mám opušťák a jdu na břeh. A on, nikam nejdeš. Budeme mít cvičení. Frisk zahlédl letadla z torpédy, která mířila k bitevním lodím. Tyto nálože, které nesly bombardéry Kate, měly být použity proti obrovským americkým letadlovým lodím. Avšak ty byly ještě toho rána stále na manévrech a proto byli Japonci donuceni změnit své cíle. Původní japonský plán počítal s tím, že kvůli nejlepšímu momentu překvapení první půjdou bombardéry z torpédy, následované výškovými a posléze střemhlavými bombardéry. Ale díky řadě zmatených signálů zaútočila japonská letadla téměř současně. Zřejmě nejdříve zasáhly Vali, které schodily své bomby na americké letiště na Fordově ostrově, kde zaútočila i Zera. Radista Robert Kinsler, který právě vykonával službu v Schofieldových armádních prostorách, si na tyto první výstřely války v Tichomoří velice dobře vzpomíná. V 7.55 se ozvala děsivá detonace. To všechny probudilo. Vyběhli jsme ven a mysleli jsme si, že ta exploze vznikla v prostorách skladiště, kde byly plynové hořáky a podobné věci, ale žádnou paniku kolem těch prostor jsme neviděli. Ale najednou nad ubikacemi prvního batalionu letělo téměř kolmo letadlo. Letadlo mělo příšerné zelené maskování a na trupu velký rudý kruh.
Seděl v tom pilot a střelec a mělo pevný podvozek. My jsme žádné takové neměli. Tak to muselo být podle nás letadlo buď námořnictva nebo námořní pěchoty, ale určitě to nebylo armádní letadlo. Když útok začal, Wayne Verley byl v Schofieldových kasárnách a přilehlém cvičišti také. Právě jsem snídal, když jsem slyšel, jak bombardují letiště Wheeler Field, které je vedle cvičiště. Vyšel jsem z ubikací ven a díval se na ně minutu nebo dvě. Nebylo jich mnoho. Možná tak 2, 3, 4 japonská zera se proháněla po obloze. Občas i vystřelila do obvodu čtverce. Je to divné, ale ani jsme nebyli nijak vyplašení. Prostě jsem šel zpátky a dojedl snídaní. Loď jsem opustil velmi rychle. Šel jsem na mši a musel jsem tak projít podél kotviště ponorek. Ani jsem neušel polovinu cesty, když jsem viděl prolétnout ta letadla a uslyšel detonaci. Popravdě, když jsem se na ně podíval a viděl tu červenou kouli na jejich trupu, Lucince se tichomořská flotila vrátila zpět do přístavu a námořníci se chystali k odpočinku. Poprvé po mnoha měsících celá linie bitevních lodí na oba víkendové dny zakotvila v přístavu. Bary v Honolulu byly plné námořníků a párty následovala jedna za druhou. Výcvik měl pokračovat až opět v pondělí. Po celé ty dva týdny, co jsme měli ty manévry, jsme se cvičili ve střelbě a podobně. Tenkrát ten pátek jsme připluli poměrně pozdě, okolo 4. nebo 5. Normálně jsme kotvili tam, odkud jsme vyplouvali. Avšak v ten den, kromě nás, nikdo nevyplul. Všechny lodě byly na svých místech a tak jsme ji museli ukotvit, kde bylo volné místo. Bylo to dost divné. Všechny lodě byly pohromadě, jako kdyby to byl záměr. Je 6. prosinec, poslední den míru v Tichomoří. Námořníci s vojáky jsou rozlití po všech možných barech, které byly okolo základen na ostrově Oahu. Vychutnávají si svoje opušťáky. Harry Fitch, servisní důstojník, který sloužil na Arizoně, se toho večera vydal na břeh, aby koupil nějaké vánoční dárky. V sobotu po provedené inspekci jsem šel na břeh, abych našel nějaký vhodný dárek pro svou matku. Vešel jsem do největšího obchodního domu v Honolulu. Rozhlížel jsem se, co bych asi tak mohl koupit. Napadlo mě, že by se jí hodila sada talířů. Tak jsem jí koupil talíře. Ta dívka, co mi s tím pomáhala, byla moc hezká a příjemná. A v Honolulu moc dívek nebylo. Neměl jsem rande víc jak půl roku. Tak jsem jí pozval na schůzku. Ona mi řekla, že ten večer už jedno má, ale že se mi pokusí najít kamarádku. A to se jí povedlo. Takže ten večer jsem měl rande. Everett Reid, který sloužil na Arizoně, šel na břeh se svou ženou Barbarou, aby spolu v místním baru oslavili jeho 24. narozeniny. Oslavil jsem své narozeniny 6. Měl jsem zrovna službu, ale nakonec jsem dostal opušťák a šel jsem na břeh. Barbara byla v tu dobu na Havaji. Tenkrát v noci jsme vyšli společně s kamarády z lodi a jejich manželkami na břeh. Nakonec jsme zůstali v baru Waikiki. Pil jsem singapurského lomcováka. A když jsem se ptal svých přátel, co říkají drinkům, každý mi odsouhlasil, že ještě nám strážný důstojník skřínky a kavalce. Zeptal jsem se ho, jaká je možnost, že se sem Japonci dostanou. Odpověděl, podívej se ven, ty se sem neodváží. Pak odešel a já jsem si pomyslel, má pravdu. V době, kdy si muži tichomořské flotily užívali poslední mírovou noc, dostávali se japonské ponorky do bojové pozice na jižním pobřeží ostrova Oahu, odkud vypustili mini ponorky.
Ze severu, po náročné plavbě v severním Pacifiku, kde pršelo celé dva týdny, se japonské letadlové lodě přibližovaly do útočné pozice vzdálené 180 mil od Oahu. V zimě je severní Tichý oceán velmi drsný. Plavili jsme se touto trasou, abychom zachovali utajení. Pro obchodní loďstvo je velmi nebezpečné zde v tomto období plout. A tak jsme tam nikoho nepotkali. Začaly se dolaďovat poslední detaily. Letadla se připravila na palubu. Piloti dostali rozkaz a někteří muži se začali modlit za konečné vítězství. Všichni už věděli, že za horizontem čekají Američané, kteří nevědí, že tráví poslední minuty míru. Jedenáct minut teroru. Při východu slunce letci císařského námořnictva začali svou akci. Jedno letadlo za druhým z první útočné vlny hřmělo palubami letadlových lodí Kaga, Akagi, Hiryu, Soryu, Shokaku a Zuikaku. Tady na Akagi řídí stíhačku Zero pilot Misao Tadaguchi a tu další pilot Sakamura. Ještě byla tma, ale na východě byly vidět první záblesky slunce. Jak jsme kroužili nad lodí, viděli jsme, jak vzlétají plně naložené bombardéry typu Kate. Pak střemhlavé bombardéry s těžkými 60-kilogramovými pumami. Nakonec Kate s 800-kilogramovými torpédy. To všechno utvořilo formaci míří, jako když si sundáváte gumové rukavice. A pak jsme se ocitli ve vodě a dostali se pryč. Odborníci našeho památníku vypočítali, že taková exploze, která rozdrtila kov a roztrhala nástavbu, poškodila podpěry věží, musela být síly 1 kilotuny. To zapřičinilo potopení, což trvalo necelých 20 minut. Kotviště bitevních lodí bylo šleháno hořící naftou, úlomky a umírajícími lidmi a bombardování pokračovalo. Spadlo to do dělové věže. Zásah dostalo prostřední dělo poblíž jeho ukotvení, kde plášť děla je součástí věže. Bylo to jen pár centimetrů od prostředku. To, co si spousta lidí neuvědomuje, je fakt, že 12 palců, které jsou mezi pláštěm levého a středního děla, by z nás udělalo Arizonu číslo 2. Protože muniční sklad s černým prachem byl rovnou pod námi a s tím bychom už nic nenadělali. Panoramatický pohled na kotviště ukazuje škody po první vlně útoku. Byl pořízen z lodi Argon, kotvící poblíž doku. Scenérie začíná lodí Kalifornie, která se začíná potápět. Kamera přechází pomalu doprava, kde vidíme flotilní tanker Neosho, který zásoboval Fordův ostrov palivem. Kamera pokračuje dál a vidíme tu Maryland vedle potápějící se Oklahomy. Za touto dvojicí je West Virginia, která se rychle potápí a tlačí Tennessee na břeh Fordova ostrova. Dým a oheň, který zachvátil Arizonu, je možné vidět v pozadí. Oklahoma byla převrácena. Arizona šíleně hořela, všude byla rozlitá nafta. Ta zatracená bomba zasáhla dělovou palubu. A kusy lidí byly rozmetány po celé lodi. Tak jsem si pomyslel zatraceně, tak tohle je skutečné.
40 minut po schození prvních bomb na Oahu se první japonská útočná vlna otočila a směřovala pryč. Nechala za sebou otřesenou a rozpadlou tichomořskou flotilu a tak nastartovala náhlou a nevyprovokovanou válku. Druhá vlna. Zatímco muži z Pearl Harboru a jejich spolupráce... Já jsem mu odpověděl, že ta letadla vypadají dost divně a on... Jo, podívej, to jsou Japonci. Mají na křídlech krvavý kruh vycházejícího slunce. A pak se to letadlo spustilo ještě níž a zasáhlo nás torpédem. Robert Rose byl toho rána v podpalubí bitevní lodi Nevada. Právě jsem dojedl snídaní a byl jsem připraven jít na břeh. Čekal jsem na člun, který byl mimo naše kotviště. Jak jsem tak čekal, právě bylo za 8:05. Slyšel jsem hudbu, přitom když mariňáci vyvěšují vlajku. Tak jsem řekl bezva, ještě 5 minut a můžu se nalodit na člun. Ale během vyvěšování vlajky jsem zaslechl palbu z kulometů. Páni, co to bylo? Bylo to tak neobvyklé. Tak jsem začal lézt nahoru po žebříku. Chtěl jsem vědět, co se to děje. Ale cestou nahoru jsem potkal kapelu, která sestupovala dolů. Prý, že jsou to Japončíci. O tak úspěšném útoku se jistě Japoncům nezdálo ani v těch nejdivočejších snech. Ozbrojené síly Spojených států byly dokonale překvapeny. A v příštích několika minutách zahynou tisíce mužů, když torpéda a bomby přemění jejich lodě v hořící hrobky. Kotviště bitevních lodí. Bylo něco před 8:00, přesně 7:55, když jsem přiletěl a vypustil torpédo na West Virginii. Právě styčovali vlajku. To mi potvrdil i trubač, který je stále naživu a žije v Honolulu. Jmenuje se Richard Fisk. Bylo jich 5. 2 letěli napřed a vypadalo to, že si to míří na Oklahomu a 3 na West Virginii. Pak vypustili torpéda a ta vybuchla. Když je vypouštěli, byli tak 25 stop vysoko. A pak jsme viděli, jak k lodi míří taková malá vlna. A Stanley, podívej, sleduj, jak nás zasáhnou. Bude to pěkná rána. To byla první chyba, co jsme toho rána udělali, když ta torpéda explodovala. Odfouklo nás to na druhý bok lodě. A to bylo skoro 118 stop. Byli jsme celí od nafty a nevěděli jsme, co si máme vůbec myslet. A Stanley řekl, ty lumpové používají ostré náboje, to přeci nemůžou. A jak začal tu po provedené inspekci, jsem šel na břeh, abych našel nějaký vhodný dárek pro svou matku. Vešel jsem do největšího obchodního domu v Honolulu. Rozhlížel jsem se, co bych asi tak mohl koupit. Napadlo mě, že by se jí hodila sada talířů. Tak jsem jí koupil talíře. Ta dívka, co mi s tím pomáhala, byla moc hezká a příjemná. A v Honolulu moc dívek nebylo. Neměl jsem rande víc jak půl roku. Tak jsem jí pozval na schůzku. Ona mi řekla, že ten večer už jedno má, ale že se mi pokusí najít kamarádku. A to se jí povedlo. Takže ten večer jsem měl rande. Everett Reid, který sloužil na Arizoně, šel na břeh se svou ženou Barbarou, aby spolu v místním baru oslavili jeho 24. narozeniny. Oslavil jsem své narozeniny 6. Měl jsem zrovna službu, ale nakonec jsem dostal opušťák a šel jsem na břeh. Barbara byla v tu dobu na Havaji. Tenkrát v noci jsme vyšli společně s kamarády z lodi a jejich manželkami na břeh. Nakonec jsme zůstali v baru Waikiki.
Pil jsem singapurského lomcováka. A když jsem se ptal svých přátel, co říkají drinkům, každý mi odsouhlasil, že ještě něco takového nepili. Bylo tam plno alkoholu. Ty japonští barmani věděli, co se chystá. Po západu slunce se zábava na Oahu dostala do plného proudu. Bary se naplnily námořníky, vojáky a piloty. V nočních klubech tancovaly tanečnice a hlasitá hudba se rozeznívala do tropické noci. Tak jsme si vyšli na rande a byla mi představena Dolly Gibsonová. Přívětivá holka, krev a mlíko. Dobře jsme si rozuměli. Hodně jsme tancovali. Bylo to opravdu moc prýma. A najednou jsem si uvědomil, že mi odplul poslední člun, kterým bych se vrátil na loď. Ale vlastně to ani moc nevadilo. Protože jsem měl opušťák do 8 ráno, kdy jsme měli nástup. Nakonec jsem se na nástup dostavil. Ale noc jsme strávili v motýlku na Waikiki Beach. Ale ne všichni hlou a nevyprovokovanou válku. Druhá vlna. Zatímco muži z Pearl Harboru a jejich spolubojovníci na lodích byli vystaveni zběsilému údělu, rozehřměla oblohu druhá útočná japonská vlna o síle 178 letadel, 78 střemhlavých bombardérů typu VAL, které krylo 36 stíhaček Zero, zaplnilo oblohu nad Pearl Harborem. Tato skupina zaútočila na zbývající lodě a 54 výškových bombardérů typu Kate zaútočilo na letiště Hickam Field na Fordově ostrově a na leteckou základnu námořnictva Kaneohe. To byly hlavní cíle výškových bombardérů druhé vlny. Dole na zemi v jedné z katalin seděl ve střílně Chuck Baggerly ve snaze opětovat střelbu proti nepříteli. Všiml jsem si, že jedno letadlo číslo 13 nemá vystrčené kulomety ven ze stroje. Tak jsem řekl chlapkovi, co stál vedle mě, aby mi pomohl připravit ty zbraně zprovoznit. Ale ten tam nechtěl jít a ani za nic. Ale brzy na to slyším, Baggerly, jdu s tebou. Tak jsme s tím druhým běželi k číslu 13. Přední kulomet byl v pořádku a za ten si sedl on. Já se snažil něco udělat s těmi kulomety vzadu. Měli půlpalcový kalibr. Připravil jsem ho do střelecké pozice, ale nepodařilo se mi zamířit kulomet k nebi. Tak jsem střílel na letadla, co létala okolo. Tentokrát čelili Japonci mohutné protiletadlové palbě. Američané rozhodně vraceli útok. Už při první útočné vlně proti válečným lodím začali po nás střílet. Hned jsem si uvědomil, o bože, začínají nám to vracet. Přejel mi z toho mráz po zádech. Bombardéry typu VAL ignorovali protiletadlovou střelbu a hlučně nalétávali na ještě nezasažené lodě, kde rozsévali zkázu. Několik z nich nalétlo na lehký křižník Honolulu. Najednou si to hnal japonský střemhlavý bombardér přímo na naši loď. Viděl jsem, jak vypustil pumu a díval jsem se na její dráhu dopadu. Dopadla mezi loď a molo a vybuchla hned vedle muničního skladu s pětipalcovými granáty. Měl jsem jednoho muže ze své jednotky dole v tom skladu. Zavolal jsem mu palubním telefonem a on mi potvrdil, že